Může být. No. Ale jako překážky, rampy, jakým způsobem? Na hovno. No. Takem? Ne. Proč ne? Proto. Na píču tady. Proč? Na píču rampy. Jo. Hmm. Špatně se na tom jezdí. Moc. Jsi spokojený s tímhle skateparkem? Já nehrám s tebou. Já jsem spokojený. Jo, dobrý. Ne, kamarád stojí málem za vlakem, víš co? Vymlátil si tady zuby. Fak jo. Tam, no tak on si vymlátil zuby o to železný, zkoušel triky. A byl bych rád, kdyby tady byly dřívení rampy. Ale jenom mi řekni, jezdí se ti dobře tady v skateparku? Spíš ne. Fetuje zase. Vidíte to? Kde mi tam chodí smažáci? Přijdou tady cestičkou. Tady jdou přes střechu. Přes celý skatepark. Za tu a tamhle, jak vidíš tu bránu plechovou, tak tam jdou. Tam mají gaučík. Dávají si buchny, mrtky. Jo. Takže zapotřebí to nějak zatěsnit, aby tam prostě... Nevím, co si o tom myslím, asi to je skatepark, to taky nevím. Tak kdybys to natáčel z bližšího pohledu, tak tam vidíš ty díry na nájezdy na rampy, což je stavěný jenom pro kola, vůbec ne pro skater, jo. Takže je potřebí tady do tohle města. No, novej ne, ale aspoň to buď opravit a, ne, a nějaký nový rampy přidat. Takže se dá říct novej skatepark. No. Tak jako jezdit se dá, naučit se dá. Na zemi. Jako... Nevystačí si s tím. Najedeš na rampu tyve a spadneš, víš co, protože tam je škvíra jako svině a... Škvíra jako svině. No, dejme tak, tomu. Tak prostě najedeš na rampu tyve, no, chceš odjet trik, tyve, připravený na trik a prostě ti to rozhodí, nebo spadneš úplně. Tyve, pyramida koplá jak svině. Rozjedeš se na pyramidu, vole, jedeš tam 30 km a vyjedeš a jedeš pět. Nedáš nic. Mrtka!
pil, jak to tam zamotal. Škoda! Jemu tam lezou lidi, mora. A on to ještě dělá jako do serky, jo? No. Zatačíš teď, tak seš kokon. Vidíte, jsi pil? Máme to! Zatačíš já jdu do píči. Bore, kurvko! Zaklidí! Já nevím! Nevím už! Na to, do piči! No, nevím, jak na to už! A kam se za chvíli chystáme? Do píči. Co myslíš, bude Honza sázet? Něco pohrotí. A ty? Ne. Jenom to, co mám na jistotu. Přišel z backflip, tail grab, front flip, one hand, vole, no food, nothing. Dobře, no, zeptáme se žulína, jak to... Uzerant, uzenej loket jak svíň. Dobrej. Pobavit. A řekneš mi, jestli jsi spokojený s tímhle skateparkem. A jako větu. Dobrá věta. Nový lavíčky.